Pedak Outdoor je prémiová ortopedická vložka určená primárně pro enormní zátěž při dlouhodobé chůzi, jako je trekking, nordic walking, ale je vhodná i do pracovní obuvy. Skvělá je také do golfových bot, protože zvyšuje výkonnost. Architektura této ortopedické vložky je cílena pro vysoké zatížení chodidel. Vysoká patní miska fixuje kotník ve správné poloze vůči celému pohybovému aparátu. Patní polštářek tlumí nárazy patní kostky při došlapu. Vyrábí se ve třech variantách podpory podélné klenby, tedy pro plochou nohu, střední klembu a vysokou klembu. V přední části vložky se nachází tzv. Srdíčko, jedná se o podporu příčné klenby. Ortopedická vložka Perak Outdoor je vyrobena z pěti vrstev. Vrchní vrstva je ze speciálního pěnového materiálu, který odvádí vlhkost z nohy, snižuje stresové napětí svalů na chodidle a má protiskluzové vlastnosti, tak, aby byla noha maximálně fixovaná. Další vrstvy jsou vyrobeny z funkční látky s obsahem aktivního uhlí pro neutralizaci zápachu. Velice rychle schne. Tato ortopedická vložka je tepelně tvarovatelná, čili je možné si ji upravit dle individuálních potřeb každého chodidla. Je pratelná a lze zastřihnout, čili je možné ji vložit do jakékoliv obuvi s jakýmkoliv tvarem špičky. Tato ortopedická vložka zvyšuje maximální výkon, snižuje svalové napětí na chodidle a tím je skvělou prevencí proti možným zraněním.